Dobrý den. Takže já vás tady vítám v našem webináři. Moje jméno je Naďa Vondrová, jsem z pedagogické fakulty na Univerzitě Karlově, kde učím budoucí učitele matematiky 2. a 3. stupně. Jak vidíte z názvu webináře, budeme se zabývat obsahem a objemem u českých žáků, to znamená, budeme se zabývat problematikou míry, geometrii. Ten důvod, proč jsem vybrala právě toto téma, spočívá v tom, že je to téma, které je vysoce závažné, je velmi užitečné i těm nejslabším žákům, to znamená, chtěli bychom, aby i žák, který jde třeba na učňovský obor, alespoň základní porozumění v obsahu a objemu měl. A na druhou stranu se ukazuje, že tomu tak není vždycky. A to se pokusím tady v té prezentaci ukázat, přičemž potom v té druhé části se pokusím ukázat i, co je tedy příčinou té velké obtížnosti tématu a zkusím dát nějaká svoje doporučení didaktická. A samozřejmě, pokud budete chtít sdílet nějakou svoji zkušenost, tak budu ráda, když to učiníte formou chatu, případně pokud máte mikrofon, tak byste mohli potom i mikrofonem. Takže pojďme do toho. Začnu takovým osobním příběhem. Když jsem před lety učila žáky v 7. ročníku, kde jsme dělali objem a povrch hranolu, tak do testu jsem jim potom dala tuto úlohu. Já pevně doufám, že máte dostatečně velké obrazovky, abyste to přečetli. Tam, kde to bude důležitější, tak vám to třeba i přečtu já, pokud to bude menším písmem, ale tohle by tedy mělo být. V žádném případě nechci, abyste tu úlohu řešili, jenom chci, abyste měli představu. Z mého pohledu to byla zcela klasická, tradiční úloha, vzala jsem ji z nějaké učebnice, takže jsem neočekávala, že by byly nějaké problémy. Ale okamžitě po skončení toho testu došlo k této diskusi, kterou tady vidíme. Ti žáci se začali bouřit a tvrdili mi, že jsem neříkala, že tam budou takovéto úlohy, což mě udivilo, protože jsem měla pocit, že takovéto úlohy jsme vlastně ve škole dělali. A oni řekli, ale my jsme mysleli, že tam budou takové ty normální úlohy. A teď je otázka moje na vás, kterou vám teď zprostředkuju v tom anketním okénku. A ptám se vás tam, co myslíte, že si žáci mysleli těmi normálními úlohami? Jestli byste mohli velmi stručně do toho anketního okna za sebe napsat. Co myslíte, že tím mohli myslet? Co se jim na této úloze nelíbilo? Tak máme první odpověď. Já vám to také zpřístupním. Tak možná jsem udělala něco špatně, nevadí. Ale odpovědi, které se tam dali, byly, že jsou to úlohy na dosazování do vzorce. A to přesně byl ten případ. Žáci potom na moji prosbu přinesli do školy svoje sešity z 1. stupně a skutečně, když dělali objem a povrch krychle a kvádru, tak tam měli prakticky všechny úlohy typu vypočítej objem kvádru, když víme, že A je tohle, B je tohle, C je tohle, případně když jeden rozměr je ten, druhý rozměr je ten, třetí rozměr je ten. A vlastně žáci měli dosazovat do toho vzorce. A to s tímto přesvědčením tedy oni přišli na ten druhý stupeň, že počítat obsah a objem znamená dosazovat do vzorce. My za chvilku ještě uvidíme nějaké ukázky z rozhovoru žáku, kde se to také projevuje, ale začneme tím, že vás upozorním na některé úlohy, které se týkají této problematiky, z různých testování. To znamená, jsou to úlohy, kde máme k dispozici velký vzorek žáků a jejich výsledků. První úloha je úloha z TIMSSu 2007 pro 8. ročník tohoto mezinárodního testování, které vám je jistě známé. Jsme se bohužel v 8. ročníku účastnili naposledy v roce 2007, takže žádné novější výsledky nemám. A zase bych vás poprosila, abyste v tom anketním okénku odpověděli na možnost, kde asi podle vás, v jakém procentu žáků byli žáci úspěšní, byste zkusili odhadnout.
Takže vidím, že se vaše odpovědi rozprostřely prakticky od 10% do 70%. A nejvíce se vás teď shoduje na 31 až 40%. Takže se mrkneme. Úspěšnost byla 50%. Což je víc, než někteří z vás říkali. Vlastně víc, než říkali někteří z vás jiní. No, moje představa je taková, že žáci v 8. ročníku, kteří vlastně už počítají obsahy všech možných útvarů, tak by tento útvar měli být schopni vypočítat takřka všichni. A to z toho důvodu, že stačí, když ho doplníme na nějaký obdélník a odečteme obsah toho doplněného obdélníku, nebo ho rozložíme na dva obdélníky. Nebo v tom ten horní bude nakonec teda čtverec. A problém není v tom, že by žáci neuměli obsah obdélníka, ale problém byl tady v tom, že žáky tato možnost nenapadla. Pojďme dál. To je podobná úloha. Tentokrát je určená pro žáky, kteří jsou o rok starší. Pochází to z testování Cermatu pro 9. ročník. Tak, většina z vás, nebo největší část se rozprostřela mezi 31 až 40% a potom 40 až 50%. Tak se podívejme, jaká byla realita. Realita byla 31%. To znamená, necelá třetina českých žáků, byl to velký vzorek, samozřejmě dělám tady určité zobecnění, vlastně nebyla schopná tuto úlohu řešit. Zřejmě, nebo já říkám zřejmě, ale mám s tím zkušenosti, protože my jsme tu úlohu použili v našem výzkumu, kde jsme měli k dispozici jejich řešení, protože z toho Cermatu řešení nemáme. A ukázalo se, že pro žáky byl největší problémem ten, že oni hledali nějaký vzorec, který nenašli. Přitom zase tady stačí velmi jednoduchá strategie komplementu neboli doplňku, kdy si doplníme ten útvar na obdélník a potom odečteme obsah toho trojúhelníka. Podobně jako v předchozím případě. Další úloha je moje oblíbená, je zase z toho TIMSu, 8. ročníku. Bude to hlasování číslo 4. Takže rozprostřuje se zhruba od 20% do 70%. Hodně se vás shodlo na 21 až 30 a 31 až 40, takže buď to máte zkušenosti s touto úlohou, anebo si říkáte, kdyby to nebylo tak málo, tak by nám to neukazovalo a máte pravdu, protože skutečně úspěšnost byla pouhých 23%. A co bylo ale ještě závažnější je, že 16% ji vynechalo, to znamená vůbec nevědělo, jak na to. Autoři toho výzkumu, respektive ti autoři, kteří tuhletu úlohu publikovali z toho výzkumu, tak tam píší, že problém u žáků byl asi v tom, že neuměli najít výšku toho trojúhelníka šedivého, což je možné. Možná, že vzorec znali a neuměli najít výšku, nebo neznali vzorec, to je také možné. Ale závažnější z mého pohledu je to, že si neuvědomili, že i kdyby ten vzorec neznali, tak to můžou řešit jinak. Vidím tam minimálně dvě strategie, kdy si rozdělíme ten šedivý trojúhelník na dva výškou a dostáváme tím dva obdélníky v tom čtverci a každý ten obdélník je rozdělen na dva trojúhelníky. Takže z toho jasně vidíme, že obsah toho šedivého trojúhelníku je polovinou obsahu čtverce. Další strategie je zase založená na pochopení, že když máme trojúhelníky, které mají stejně dlouhou základnu a stejně velkou výšku, takže mají stejný obsah. To znamená, my si můžeme představit, že ten vrchol toho trojúhelníku si posuneme do vrcholu toho čtverce, tak se nám obsah toho trojúhelníku nezmění a tedy vidíme okamžitě i vizuálně, že obsah trojúhelníku je polovinou obsahu toho čtverce. My jsme tu úlohu zase použili na nějakém vzorku žáků, tady je vidíme, bylo to 661 žáků 7. až 9. ročníku v pražských školách. Ta úspěšnost byla vyšší než v tom TIMSu, významně vyšší, což ale není úplně překvapivé, protože pražští žáci dosahují zpravidla lepších výsledků. Ale co bylo zajímavější, že když my jsme analyzovali jejich řešení, tak jsme přišli na to, že pokud se žáci pokusili použít vzorec, tak jenom polovina z nich byla úspěšná. Pokud ale se
pokusili použít ten jiný způsob, na který jsem třeba upozornila, tak z nich byla naprostá většina úspěšných. Takže problém je tady metakognitivní, že ty žáky vůbec nenapadlo, že můžou řešit i jiným způsobem. Další úloha je spisy. Tady si nejsem úplně jistá, jestli jste schopni přečíst ten malý, to malé písmo, tak já bych vám to zadání přečetla. Na obrázku vidíš plánek Markétiny cukrárny. Rozhodla se, že v cukrárně provede malé úpravy. Přípravna je od ostatních prostor oddělena prodejním pultem. Na vnější hranu pultu chce Markéta nalepit novou lištu. Kolik metrů lišty bude potřebovat? A u Bčka potom mají dělat obsah. A já se vás ptám pouze na to Ačko, jaká byla asi úspěšnost žáků v PISE. PISA to jsou 15-letí žáci, to znamená žáci, kteří jsou buď v 9. ročníku nebo v 1. ročníku střední školy. Zkuste odhadnout, jaké procento a to asi bude. Takže většina z vás se shodla na 21 až 30 a 10 až 20. To je velmi zajímavé, protože ta předchozí skupina, protože jsem ten webinář měla už předtím, tak ty navrhovali mnohem větší úspěšnosti, ale vy máte pravdu, skutečně většina z vás, kteří jste hlasovali tady, je to 20%, takže pouze pětina žáků byla schopná najít na konci základoškolského vzdělávání obvod a u toho obsahu to bylo pouze 17%. A co je zase asi nejvíce zarážející je, že zhruba třetina tu úlohu úplně vynechala. To znamená, oni si nedovedli v tom čtverečkovaném papíru poradit a nevěděli, co mají dělat. Přitom podle RVP pro základní vzdělávání, jak jistě víte, když se dělá obsah a obvod, tak se tam má dělat na čtverečkovaném papíru u čtverce a obdélníku. To znamená, žáci by s tím měli mít zkušenost. No a konečně ještě jedna úloha z PISY, možná ji znáte, ona je taková celkem známá. Je to zase úloha pro 15-leté žáky a žáci mají na základě znalosti měřítka, které tam je napsáno, odhadnout velikost té ropné skvrny v kilometrech čtverečních. Podle toho výsledkového klíče, kam jsem se dívala, tak ten odhad skutečně mohl být velmi hrubý. Ta chyba, která se tam dovolovala, byla velmi velká. Takže poprosím vás, abyste zahlasovali v anketě číslo 6, kterou vám teď zprostředkuji. Takže jsou tam výsledky od 10 až do 60% a nejvíce se vás shoduje na 10 až 20%. To není možné, tady musí být lidé, kteří už to dneska slyšeli. Takže skutečně bylo to 12%. To znamená, zhruba 1/10 žáků na konci základního vzdělávání byla schopna udělat tuhle úlohu. A zase není to tím, že by ti žáci neměli ty znalosti. Já se domnívám, že ten hlavní problém je v tom, že to je pro ně úloha, která je netradiční, která se příliš liší od těch, jak jsme předtím měli, ty normální slovní úlohy, slovy těch dětí, protože děti jsou příliš soustředěné na to, že když se dělá obsah a objem, tak se musí dosazovat do vzorečku a nějaký vzoreček musí existovat, což tady neexistuje. A poslední případ, který tady mám, ten je z novějších výsledků, protože máme tady k dispozici jednotné přijímací zkoušky, takže tady máme jednotnou přijímací zkoušku z roku 2018. Tak vidím, že dokonce tady je teda velmi, velmi nízké odhady, tady máte opravdu 21 až 30% je nejvíce z vás a 31 až 40 je stejný počet, 12 lidí. Ale pak tady jsou lidé, kteří i odhadují 80%, takže podíváme se na takovéto ve skutečnosti. Skutečně úspěšnost je 26%. Samozřejmě, ten problém tady může být způsobený i tím, že žáci musí převádět jednotky. Shodou okolností ve stejném testu přijímací zkoušky byla jiná úloha, kde žáci převáděli jednotky objemu, takže mezi metrem, myslím, že centimetrem krychlovým a decimetrem krychlovým, něco takového tam bylo, už se nepamatuju přesně, ale prostě byly to jednotky objemu. A tam byly úspěšní asi z poloviny. To znamená, nějakou část těch špatných výsledků to vysvětlí, ale nějakou ne. A když si představíme, že tohleto je v podstatě velmi jednoduchá úloha, že stačí, když si žák nakreslí
ABCD, rovnoběžník, a zjistí, že to je polovina, takže to stačí dělit dvěmi. Já jsem našla ještě nějaké jiné úlohy i na úrovni gymnázia, ty vám tady ale ukazovat nebudu, abychom se dostali dál, ale na konci vám doporučím nějaký zdroj, kde se o tom můžete dočíst více. V další části se podíváme trošku blíže na uvažování žáků. A sice budeme se zabývat nějakými příklady, kdy poznatky žáků jsou pouze formální. Tím vlastně myslím, že jsou to poznatky, které žák má uchopené bez porozumění, z pravidla jenom pamětí. Žák dokáže třeba odrecitovat Pythagorovu větu, ale neumí ji použít na konkrétním případě. Nebo ji umí použít pouze v nějaké standardní úloze a když se s ní setká v jiné úloze, tak už úspěšný není nebo neví, jak se to prostě použije. Takže to tím budeme myslet, co to jsou formální poznatky. A ukážu vám dva příklady. Oba pochází z rozhovorů s žákyněmi, 15-letými. První z nich je Adriana z 9. ročníku, to je pseudonym samozřejmě. A tato Adriana měla průměrné výsledky, byla z matematiky průměrná, měla trojku. A ona měla řešit úlohy, které obsahovaly, které byly na obsah a na objem, a dostala se k problematice metru Krychlového. A ten tazatel se snažil zjistit, co ona si pod tím metrem Krychlovým představí. Tak, podíváme se na první část rozhovoru. Takže když dostala tu otázku, co to znamená metr Krychlový, tak Adriana řekla, že to je taková ta trojka, M na třetí, taková ta trojka. A tazatel se ji snažil tedy vyzvat k tomu, aby mu to vysvětlila, takže řekla, jak bys to vysvětlila, kdybych byl páťák. A podívejme se, jak Adriana toto vysvětlila. Tady napíšete vysoko nad M, jakoby krát 3, jako 3x větší než M. To znamená, ona vysvětlila pojem metr krychlový tím, že řekla, jak se to píše. To znamená formální podobu toho. A ještě teda, když to měla interpretovat, tak místo na třetí to interpretovala jako krát 3. Jak se ukázalo v dalším rozhovoru, jak je vidět i tady z toho slajdu, tak Adriana tímhle způsobem zdůvodnila i metr čtvereční, nebo vysvětlila tedy v úvozovkách metr čtvereční. Druhá ukázka je od Elišky, což byla také průměrná žákyně z prvního ročníku střední školy. A ona měla dělat objem bazénu, který měl tvar kvádru. A nevěděla to. Takže když se dohodli s tazatelem, že to bude objem kvádru, tak ona nevěděla, jak se objem kvádru vypočítá, takže tazatel jí to ukázal v tabulkách, že to je A krát B krát C, a Eliška se na to zeptala, a C je který. To jsou případy, které určitě, pokud jste někdy pracovali s žáky a dělali jste s nimi otázky míry v geometrii, tak jste na to určitě narazili, že děti sice vzorec řeknou, ale pak nevědí, jak do něho dosadit a co do něho dosadit. A to jsou právě ty ukázky formálních poznatků v oblasti míry v geometrii. My jsme v těch rozhovorech ještě identifikovali několik potenciálně škodlivých tendencí, na které bych vám tady chtěla upozornit, protože to jsou tendence, které jsou na metakognitivní úrovni. Tady nejde o to, jestli ten žák rozumí těm vzorcům a umí je použít, ale spíše, kdy se k ním uchyluje. Ta ukázka, kterou teď uvidíme, kratoučka, tak to byl žák, který měl dělat obsah lichoběžníkového dna, které tady máme nakreslené. On ten obsah teď už je vevnitř napsaný, protože on na něj později přišel, ale v tuhle chvíli ho ještě neví. A když zjistil, že se má dělat obsah, tak reagoval takto. Teď bych asi udělal obsah. Takže A krát B krát C krát D. Těmi písmenky, pokud to dobře vidíte na té obrazovce, on si označil strany toho lichoběžníku, které už jejich délky už znal. A to, na co já tady chci upozornit, jsou dvě věci. První věc je ten, že vlastně jakmile přišel na to, že se bude dělat obsah, tak bych jakékoliv přemýšlení, že by se podíval na ten obrázek, že by zkusil nějakou strategii, okamžitě řekne, to si musím udělat nějaký vzorec a ten vzorec prostě dá.
Druhá věc je, že ten vzorec, který na první pohled vypadá nesmyslně, tak z pohledu Viléma smysl dává, protože on si nevhodně zobecnil vzorec pro obsah obdélníku. Že u obdélníku mezi sebou násobíme dvě délky stran, které jsou různé, a protože u tohoto lichoběžníku jsou čtyři různé strany, tak on násobil čtyři. Takže ten problém, na který chci tady upozornit, je ten, že vlastně žák jakmile zjistí, že se má dělat míra, hned jde na vzorec. Později si ukážeme některé didaktické praktiky, které k tomuto nevhodnému přesvědčení můžou vést. Nevhodnému proto, protože ono může být opravdu škodlivé. Protože třeba Vilém, když tohle se podařilo v tom rozhovoru odbourat, že jsme řekli, pojď, nebudeme se dívat na vzoreček, ale budeme dělat rozbor toho, nebo budeme se dívat na ten obrázek, co tam vidíme, tak on nakonec na tu strategii, že stačí vypočítat obsah toho obdélníku a od toho odečíst obsah toho trojúhelníku, přišel. Takže on ty znalosti měl, ale on nepřišel na to, že je má teď aplikovat. Takže ten problém je v té metakognitivní rovině. Další věc, kterou jsme, další fenomén, který je potenciálně škodlivý a objevoval se častěji, já samozřejmě tady ukazuju vždycky jednu ukázku, je kalkulativní oprava vzorce. Tady ten žák měl vypočítat, kolik kachliček o určitém rozměru se vejde do na dno bazénu o určitém obsahu. A vidíme, že podstata té chyby spočívá v tom, že on dělil metry čtvereční, centimetry čtvereční, to znamená neprovedl převod jednotek. To původní řešení nebylo škrtnuté a bylo 3,375 kachliček. Dobré bylo, že teda Martin se jmenoval, že Martin přišel na to, že těch kachliček je málo, a místo, aby se snažil tady zjistit, kde udělal chybu, tak začal ten vzorec, který tam měl, to znamená obsah toho dna děleno obsahem té kachličky, tak se rozhodl změnit kalkulativně na jiný vzorec, který by mu dal lepší výsledek. A takový výsledek našel v odčítání. Takže on řekl po chvilce, aha, tak to spíš odečteme. A vidíte, že trošku váhá a pak nakonec řekl, to je 400, bylo to teda 475, on to nedořekl. A 475 kachliček mu připadalo už jako docela věrohodný výsledek. A tohodle jsme byli velmi často svědky, že děti vlastně nedůvěřovali tomu vzorci, ale už se nevrátili zpátky k té situaci, aby zjistili, co je na tom vzorci špatně, a snažili se ho nějakým způsobem kalkulativně opravit. Měli jsme tam případy, kdy ten žák, jemu vyšel teda nerealistický výsledek a on pomocí kalkulačky vyzkoušel všechny možné operace tak, aby mu vyšlo číslo, o kterém věděl, že mu má být zhruba 1000. Takže není to ojedinělý případ. Zase to je na té úrovni metakognitivní. No a teď už jsme teď se podíváme už na některé didaktické praktiky. Tady ty ukázky, které já vám tady promítám, pocházejí z našeho výzkumu kritického myšlení, kritických míst matematice, kdy jsme se zkušených učitelů ptali, jak učí různé oblasti, mimo jiné také míru v geometrii. A některé ty ukázky tady mám. Samozřejmě jsem vybrala ukázky, které jsou do jisté míry nechci říct kontroverzní, ale mohli bychom o nich diskutovat. Asi kdybych vás tady viděla, tak bychom o některých mohli diskutovat. Takže nevím, jestli úplně dobře vidíte, tak já, že tady je menší písmo, tak bych to přečetla. Jsem rád, když ty vzorečky umí říct z hlavy a nějakým tam vyvstanou ty obrázky a ten vzorec dají, ale přiznávám se, že jsem v tomhle takový mentor, že chci, aby ty vzorce uměly z paměti. Protože pak, když mají v nějaké písence ten výkon podat, tak je dobré už nad tím nepřemýšlet a raději ten vzorec prostě umět. Tohle samozřejmě je rada, která může být pro ty žáky vhodná v okamžiku, kdy se žák setká třeba v té písence nebo přijímací zkoušce s tradičně zadanými úlohami. Teď já nevím, jestli mám použít to slovo tradičně, ale dovedeme si představit prostě úlohy, kde skutečně stačí aplikovat ten vzorec. Ale v dnešní době v přijímacích zkouškách málo kdy najdeme tyto úlohy. Jsou to úlohy většinou, které potřebují trošku uvažování. To znamená, neuvažovat nad tím a rovnou použít vzorec pro žáky není dobrá rada. Z mého pohledu, samozřejmě všechno z mého pohledu. Další taková ukázka, takže ten jehlan jim tady vysvětlím na tom základu. Přesně jim řeknu, kde se ty vzorce berou.
Probítneme si to, proč je tam ta jedna třetina a když se to zafixuje, tak dám Bělouna. Bělouna samozřejmě známe, to je sbírka úloh z matematiky. A konečně poslední ukázka, ta není, nepochází od učitele, ale pochází z jednoho náslechu, který provedla studentka učitelství. Oni píšou takové příběhy, tak tohle jsem se tam dočetla. Předtím, než žáci dostali zadání, paní učitelka několikrát opakovala, že v jejich práci nebude chybět zápis, vzoreček, dosazení do vzorce, výpočet a odpověď. Toto paní učitelka zopakovala několikrát, pak zadala žákům zadání a žáci pracovali. Tohle je právě ten případ, kdy se žáci nezdravě fixují na to, že úlohy, které jsou na míru v geometrii, se mají řešit právě tímto způsobem. Neexistuje žádný didaktický důvod, natož matematický, abychom žákům tvrdili, že úlohy na míru se řeší tak, že si musí napsat vzoreček a do něho rozhazovat. Jsou úlohy, kde toto můžou udělat, ale jsou úlohy, kde to dělat nemůžou. A abychom je trénovali tímto způsobem, to považuji tedy z mého pohledu za nevhodné. Podobné tendence fixace, které vedou potenciálně tedy k fixaci žáků na vzorce, jsou například podobné ukázky, tohle mám z jedné učebny matematiky, kdy když se nad tím zamyslíme z hlediska matematiky, tak to nedává smysl, protože tam není žádný obrázek, který by byl označený, kdyby strany byly označeny A a B. Nemá to podle mého názoru ani didaktický smysl. Pokud by tam ten obrázek označený byl, pak by to bylo zcela v pořádku. I tak bych potom dávala přednost, aby vedle byl, když už teda to chceme tímhle tím způsobem udělat, tak aby vedle byl ještě obrázek označený jinými písmenky. Vlastně podobná moje poznámka se týká i této ukázky, to je z jednoho testu pro žáky, kdy si měli zopakovat vzorce, jak vidíme, ty červené čáry a červené údaje, to je to, co se po nich chtělo, aby oni tam potom dopsali. Není k tomu žádný obrázek, to znamená z mého pohledu, z hlediska matematiky ani didaktiky, mi to nedává smysl tímhle způsobem je trénovat. Tak a teď nějaké další ještě didaktické praktiky. Takže třeba tady, to jsem nazvala jednorázové odvození, tady ten pan učitel řekl, já jim to namaluju na tabuli, oni si to ty děti neodvozují, co zjišťuju, tak málo kdo si to odvodí. Vzorec už si nepředstaví, i když jim člověk řekne, jak ten vzorček vznikl a proč, ale dále to nerozvádím, protože to pochopí pár dětí. Tady já vůbec nerozporuju, že jsou děti, které to třeba nepochopí. Problém tady vidím ve dvoji věci. První věc je v tom, že bychom neměli očekávat, že když učitel provede jednorázové odvození, tak to ty děti pochopí. To pochopí pár dětí, skutečně jsou silnější děti, kteří si to dokážou sami představit a možná by to odvodili i sami. Ale aby to děti pochopili, potřebují oni s tou úlohou pracovat. Oni by měli dostat ty úlohy, kde to budou odvozovat a rozhodně nestačí jednorázové odvození. Problém je v tom, že když se to nepodaří a ten učitel na to rezignuje, tak podle mého názoru dětem neudělá dobrou službu. Další velmi rozšířený názor je v tom, že ten nadaní vzorce nepotřebují, zatímco slabí ano. Takže třeba tady to byla reakce na to, kdy paní učitelka upozorňovala, že děti často napíšou úplně nesmyslné vzorce. Nezarazí je to, prostě nemají vytvořené představy, ale to může být i tím, že oni na to nemají kapacity. Na druhou stranu ty nejlepší nepotřebují vzorečky umět, protože oni to vidí. Oni si nemusí pamatovat, že obvod obdélníka je 2A plus 2B, ale oni to vidí. Oni vidí obdélník, dvě a dvě stejné strany a oni ten vzoreček řeknou, protože to vidí. To se domnívám, že je neporozumění té situaci, protože ti nadaní žáci, kteří za tím vzorcem vidí tu úvahu, ty ho klidně můžou používat, oni k němu nějak dospějí, často i bez učitele. Ale těm slabým vzorec udělá dobrou službu pouze na začátku a pouze u těch tradičních úloh. Jakmile my v nich vytvoříme tu představu, jak jsem tady vlastně říkala dneska už několikrát, že u míry mají používat vzorce a bez toho to nejde. A ty žáci vlastně jim nerozumějí, tak si uvědomme, k čemu jsme je tímto způsobem odsoudili. Protože jistě na prvním stupni si ten vzorec ještě zapamatují, protože tam mají dva, možná čtyři, tedy když vezmeme obdélníky čtverec.
Ale na druhém stupni najednou ty vzorce začnou přibývat. A nejsou to jenom tyhle vzorce, jsou to další vztahy, jsou to pravidla pro výpočet zlomku a dalších věcí, matematických témat. A ta paměť to prostě nemůže uchopit. To žáci nemůžou zvládnout. To znamená, to, co by mohli ještě pochopit, tak bychom měli dělat důkladně. A třeba právě ten obsah nebo obvod obdélníku by i ti slabší žáci mohli pochopit. Zatímco, když jim dáme ten vzorec, tak tam si můžeme být jistí, že zatím nic neuvidí. A že ta situace taková je, to jsme viděli na těch výsledcích, které jsem ukazovala na začátku. Na druhou stranu jsme se doslechli celou řadu velmi dobrých, nebo z mého pohledu samozřejmě dobrých přístupů. Například jedna paní učitelka nám řekla tohle. Tak třeba, když já to učím, tak řeknu. Děti, tady mám decimetr čtvereční jako čtverec a tady mám louži a také decimetr čtvereční. A řeknu, tak já mám takový speciální obchod s barvami. A vždy mám takovou skleničku a v tom mám barvu přesně na decimetr čtvereční. Barvím tím a řeknu, teď já obarvím decimetr čtvereční a je to ve stejné vrstvě. To oni si představí, tu fantazii mají a řeknu, teď já mám tu louži a vypatlám tam absolutně přesně tolik té barvy. To myslím, že velmi krásně ukazuje, že ta paní učitelka dává důraz na porozumění jednotky míry a že tu jednotku míry nerozvíjí pouze jako čtvereček, jak je to zpravidla běžné, ale upozorňuje děti, že vlastně ta jednotka míry může být i jiná a že potom je to stejně velké. Podobně v tom dalším jde také o jednotku míry. Zeptám se jich, jakým způsobem by tu plochu zaplnili, když by třeba měli nějaké pásky. Tak přijdou na to, že tam musí dát tento pásek a ty pásky tam dávat tak dlouho, až se to celé zaplní. A najednou je vidět, že tady ty pásky mají tu délku stejnou a čím víc jich tam dávám, tím narůstá ta druhá strana jakoby šířka. A najednou to nějak seblikne, vidí, že to přibývá, že se to načítá, ale že v konečném důsledku se to musí vynásobit. Když si představíme, o čem tento výrok zase vypovídá, tak je to tam, je to vlastně popis tvorby, jak se tvoří. No a teď mě úplně padlo to slovo. Jak se tvoří složené jednotky. Takže vlastně máme ty čtverečky a ty si dáváme vedle sebe, až nám vznikne ten pásek. A potom dáváme pásky vedle sebe a z toho nám potom vyplynou ty numerické procesy. V tomto případě násobení vlastně délky jedné strany krát druhé strany. No a konečně poslední ukázka. Vždycky jim říkám, rozpárejte konzervu na stole, to stačí. Když se jich zeptám válec, tak nic, nespomenou si. Ale když řeknu rozpárejte konzervu, tak hned každý řekne dva kruhy a obdélník. Zase to krásně ukazuje, že tou manipulací s reálnými předměty dáváme žákům mocný nástroj, aby si vytvořili představy. A i když nebudou vědět, jak ten vzorec je, tak minimálně budou u toho válce vědět, z čeho se skládá. Protože co je na tom vzorci pro válec nejtěžšího, je představit si, jak ten válec vypadá, respektive jak vypadá jeho síť. Nyní přijde poslední hlasování a předposlední úloha, na kterou bych vás chtěla upozornit, protože ona je zajímavá. A sice naším úkolem je porovnat obsahy těch vyšrafovaných trojúhelníků. Kdybychom se teď viděli, tak bych se vás zeptala na zdůvodnění, ale protože se nevidíme, tak ho potom řeknu sama. Ale zkuste zahlasovat, kolik asi, jaké procento středoškoláku tu úlohu vyřešilo. Takže zase většina z vás hlasuje poměrně nízko. Stejný počet mezi 10 a 20 a stejný počet mezi 30 a 40, ale jsou tady lidé, kteří hlasují až 60. Takže tento výsledek já mám od profesora Kuřiny, který to píše v jedné knížce, a bylo to pouhých 10%. A když se podíváme na to, co je potřeba, co musíme chápat, abychom tu úlohu dobře vyřešili, tak si uvědomíme, že jde pouze, v úzovkách pouze, o důkladné pochopení vzorce, respektive vztahu pro obsah trojúhelníka. Protože když se podíváme na ten obrázek, tak trojúhelník ABC a trojúhelník ABD musí mít stejný obsah. A ten trojúhelník ABU mají společný. To znamená, když ten obsah toho bílého trojúhelníka od těch velkých trojúhelníků odečteme, ty vyšrafované části nám zbydou a musí mít tedy nutně stejný obsah.
Takže v podstatě nám stačí znalosti žáků 6. ročníku. Už v 6. ročníku se žáci učí obsah trojúhelníka a porozumění toho obsahu trojúhelníka by mělo být, nebo součástí porozumění by mělo být i to, že když ten trojúhelník takto vypíšeme do dvou rovnoběžek, to znamená, budeme pohybovat tím vrcholem C po té rovnoběžce, tak se nám ten obsah nemění. To v učebnicích je, všichni tu znalost máme, ale třeba v tuhletu chvíli nás nenapadlo, jak ji máme použít. Já mám s tou úlohou zkušenosti ze svých kurzů, kde vždycky studentům to dávám a vím, že s tím také mívají problémy. Dobré je, že jakmile člověk jednou tu úlohu vyřeší, tak mu to tak jako už utkví. A proč já jsem to nazvala dynamický pohled na míru, v uvozovkách bezvýpočtová míra? Dynamický pohled na míru to je proto, že vlastně já tady nemusím nic počítat, nemuseli jste nic vyčíslovat, ale stejně jsem nějakým způsobem s tím pojmem míra, obsah, v tomhle případě pracovala. A ten dynamický pohled je proto, že vlastně když se mění tvar toho útvaru, tak se nemusí, v tomhle případě tedy nemění obsah toho útvaru. A poslední úloha, kterou chci ukázat, je tato úloha, která pochází z jedné japonské hodiny z Teams videostudie. Ta japonská hodina je dohledatelná na internetu. A je to úloha pro 8. ročník. Ti japonští žáci to vyřešili jako třída, samozřejmě ne všichni, ale jako k nějakému výsledku tam dospěli. Takže vás poprosím, abyste si ji trošku jenom rozmysleli. Naším úkolem je ty dva pozemky oddělit rovnou čarou, úsečkou, místo té lomené čáry, abychom ale ani jednomu pozemku neuškodili. Ty pozemky tam nejsou uzavřené, není tam žádná čára, ale můžeme si tam to uzavření představit. Kdybych teď byla někde u tabule, kde bych s váma mohla komunikovat, tak bych vám dala radu, abyste si spojili ty dva body, které tam, ty dva průsečíky, které tam vidíme. To by byla první rada. A druhá rada by byla, abyste s touhletou spojnicí udělali rovnoběžku v tom vrcholu, třetím vrcholu toho trojúhelníka. Takhle jsem nucená vám ukázat už to řešení, které vidíme tady. Takže AB, to je ta první čára, ta úsečka tedy, kterou jsem udělala. A potom vrcholem C vedeme rovnoběžku. A když mi ten vrchol C teď posuneme k jedné či druhé hranici toho pozemku, tak ze stejných důvodů, jako v té předchozí úloze, neměníme obsah toho trojúhelníka. To znamená, můžeme klidně tu hranici vést tím způsobem, který tam je naznačen. A proto se také jmenuje dynamický pohled na míru, bezvýpočtová míra. Prostě nepočítáme, ale přitom s tou mírou nějakým způsobem nakládáme. Tady jenom pro ukázku, když tu úlohu jsme použili s žáky střední školy, tak většina z nich byla neúspěšných podle očekávání. A většinou byli neúspěšní, protože se snažili okamžitě něco počítat. Zase viděli, že se má dělat obsah a začali, buď to si to změřili ty úsečky tam a pracovali s konkrétními čísly, nebo si tam dali nějaké proměnné a pracovali s těmi proměnými. A pak tedy přirozeně úspěšní nebyli. Zase není to tak, že by naše děti byly hloupější než jsou japonské děti, to v žádném případě jsem tím nechtěla říci, ale chtěla jsem tím upozornit, že to je oblast výuky, která by se u nás mohla posílit. A teď, proč vlastně celá ta záležitost je tak strašně obtížná? Tady jsem se pokusila o takové schéma, kde jsem se snažila napsat, jakým způsobem se žáci doberou k tomu vzorci. Vzorce, ty jsou až v té části 4, v té algebraické reprezentaci. To je vlastně nejvyšší vrchol toho poznatkového, nebo ten vrchol tedy toho poznatkového procesu. A celé je to založeno na několika důležitých myšlenkách, které jsou mezi sebou navzájem propojené. Těmi oboustrannými šipkami jsem se snažila dát najevo, že jsou prostupné jak ze zdola nahoru, tak ze zhora dolů. Protože neznamená to tak, že bychom si řekli, tak my uděláme ve třetím ročníku zachování míry, ve čtvrtém ročníku jednotku míry a tak dále. Prostě jsou to věci, které jsou navzájem propojené a i v pozdějších fázích bychom se měli vracet zpátky. Ten pojem konzervace míry, to asi znáte od Piageta, z klasických experimentů, ale v podstatě nejde o nic jiného, než že by žáci měli
porovnávat útvary, co se týče obsahu, ale ne nutně je počítat. Měli by je rozdělovat na části, seskupovat je do nových celků, uvědomovat si, kdy se ten obsah mění a kdy se nemění. Měli by pracovat s komplementem, to znamená doplňováním útvaru na jiný útvar, třeba doplňovat trojúhelník na obdélník, případně na rovnoběžník. Ta dvojka je soustředěna na jednotku míry. Já jsem se tady zmínila už do důležitosti pochopení jednotky míry. Jde o to, že se žáci musí učit, že si vybíráme nějakou jednotku a tu jednotku potom opakovaně pokládáme na ten útvar a tím můžeme zjistit jeho míru. Důležitá je tvorba těch složených jednotek. To byly ty pásky, jak jsem na ně upozorňovala, ale také jednotek menších, to znamená rozdělování třeba čtverců na další části a zjišťování obsahu v rámci těchto dalších částí. Já jsem zapomněla říct ještě důležitou věc, na kterou možná přemýšlíte, a sice, že se zabývám tady pouze tělesy, které nejsou, a útvary, které nejsou kulatá. To znamená, ne všechno, co tady říkám, je aplikovatelné i třeba na kružnici, kruh a případně kouli. Tak ve třetí fázi potom si žáci uvědomují, že nemusí počítat po jedné, že můžou počítat po těch složených jednotkách a nakonec, že můžou dělat to násobení, že tam je jakási korespondence mezi numerickými procesy, mezi tím násobením a tou mírou. A teprve vlastně v té nejvyšší fázi je, že to, co umím sformulovat slovy, to, čemu už rozumím, to, co umím používat, tak dokážu také napsat pomocí vzorce. A ten vzorec je tady v podstatě zbytný. Kromě koule a kružnice kruhu vlastně ten vzorec nepotřebují. Mám tady dvě ilustrace. První z nich je z jedné slovenské učebnice pro střední školy. Není to kvůli tomu, že bych chtěla říct, že slovenské učebnice jsou lepší, ale je to kvůli tomu, že to je učebnice pro střední školy, přesto tam, kde české učebnice zpravidla už předpokládají, že žáci ty všechny vzorce umí a v podstatě je mají aplikovat, tak tady tedy ty autoři neváhají připomenout a vlastně vracet se s těmi žáky do těch předchozích stádií toho pojmotvorného procesu. Tohle by vlastně byl ta první fáze, to seskupování útvarů, rozdělování útvarů na části. Tady máme případ pro rovnoběžník. Krásně toto, co vypadá na první pohled triviálně, řada žáků vůbec v těch našich testech nezvládla. Uvědomit si, že když mám trojúhelník, tak ho můžu doplnit na rovnoběžník a že tam je jakýsi vztah mezi obsahem rovnoběžníka a trojúhelníka. Tady to též pro lichoběžník. Můžu třeba doporučit takový souhrnný článek kolegyně Moravcové, který publikovala v Matematice, Fyzice, Informatice, kde jsou všechny možné způsoby, jak vypočítat nebo jak odvodit obsah lichoběžníku. Připomínám, že to je učebnice pro střední školy. A konečně jenom jsem tady chtěla upozornit na Cavalieriho princip. Jsou tady ukázky z učebnice Hamatu, a to z toho důvodu, že právě v těchto učebnicích na tento princip je kladen velký důraz a pokud byste chtěli tento princip ve výuce použít, tak vřele doporučuji, abyste se tam inspirovali. Jsou tam podobné i obrázky, žáci s tím mají pracovat a tento princip je potom velmi užitečný, když se dělá objem jehlanu, kužele, válce a vlastně i koule. Tak, didaktická doporučení. Didaktická doporučení jsem v podstatě už se snažila tam říct. Samozřejmě je to můj pohled. Všechno, co jsem se tady snažila vám říct, je vedeno snahou, abychom vedli žáky k co největšímu pochopení. Tady to didaktické doporučení, které jsem vybrala jako první od Kuřiny, tedy velikána naší didaktiky matematiky, tak on doporučuje postavit vyučování geometrie na prvním stupni na čtyřech principech. Dělení prostoru na části a vyplňování prostoru je něco, co vede přímou cestou k problematice míry v geometrii. A to lze jenom doporučit. A zejména na tom prvním stupni je to velmi důležité. Takové, já jsem to tak nazvala generické úlohy, ale víceméně jsou to ty úlohy, které ty moje děti na začátku nazvali normálními. To znamená úlohy, kde ty žáci mají vypočítat objem tak, že mají dosadit do vzorce
Ty samozřejmě používejme, ale není třeba je tolik zdůrazňovat, protože vedou právě k tomu nastavení, že když se jedná o míru, musí být vzorce a to prostě u těch většiny úloh neplatí. A bude to dělat problémy, zejména později. Pokud jsou mezi vámi i středoškolští učitelé, tak to zhruba vědí, že je tam i problém u těch žáků střední školy. Naopak by se měl dávat, pardon, ještě bych se chtěla k těm generickým úlohám, chtěla jsem upozornit, že tam vlastně nejde o upevňování znalosti obsahu či objemu, ale jde o upevňování dovednosti, dosazování do vzorce. Ta dovednost je samozřejmě taky důležitá, ale není důležitá pro prvostupňové žáky a rozhodně není důležitá tak, abychom na její úkor vlastně žákům nesprostředkovali řádné porozumění míry v geometrii. Naopak bych se měl dávat velký důraz na to, aby žák si vytvářel různé vizualizace, protože pokud to bude dělat učitel, pokud to bude učitel před ním odvozovat a žák si to nebude moc zkusit, tak ten dopad bude spíše na ty žáky, kteří jsou natolik silní, že by na to přišli i sami. A už ti žáci, kteří jsou třeba, co se týče znalostí a dovedností z matematiky v té střední části, budou neúspěšní, což je dobře vidět i při těch výsledcích, těch úlohách, které jsem vám ukazovala. Tohle to je stále o tom základním, že to, co těm našim žákům chybí, nejsou ty vzorce, ale je to poznání, že vlastně míra není o vzorcích, ale že by měli mít zkušenosti s tím rozkládáním útvarů, doplňováním útvarů, a aby si uvědomili, že takové řešení je stejně dobré jako pomocí vzorců. Protože velmi často se nám stávalo v těch rozhovorech, že žáci třeba řeknou, to já neumím, a posledně zjistíme, že řeknou, já k tomu nemám ten vzorec, ale přitom to vypočítá, ale má pocit, že to je něco, co udělat nesmí, protože ten vzorec neřekl. A takový dojem bychom rozhodně v žácích nechtěli vyvolávat. No a celé je to vlastně o tom, že i v těch pozdějších fázích výuky by se učitel měl vracet k těm předchozím stádiím. Že v okamžiku, kdy třeba řešíme nějakou úlohu a ta úloha má více řešení, jako byly třeba ta úloha z toho TIMSu o tom trojúhelníku ve čtverci, tak chtějme potom, aby žáci to zkoušeli různými způsoby, aby to dělali jak vzorci, tak jinak. A neznamená to tak, a rozhodně tím nechci říct, že bychom měli vlastně znova a znova odvozovat ty vzorce. O tom to není. Jde o konkrétních úlohách, které řešíme, kde ale ty fáze jednotlivé můžeme s dětmi pravidelně opakovat, aby si uvědomovali i to, k čemu to, co k těm vzorcům vedlo. No a konečně to vlastně, celá ta moje prezentace byla v podstatě o vzorcích. Tak jsem chtěla upozornit, že vzorce jsou symbolikou zestručněné věty. A jsou to už jenom to, že jsou symbolicky zadané, že jsou zestručněné, to všechno ukazuje, že jsou na velmi vysoké úrovni abstrakce. Jsou úplně tam na vrcholku, kam některé děti prostě úplně nedosáhnou. A nemůžeme si nalhávat, že když jim ty vzorce dáme, oni se je naučí, takže jim to bude hodně užitečné později, protože nám nejde jenom o to, aby byli úspěšní v nějakém testu, to se jim možná stane, že budou úspěšní, ale my je přeci vedeme k tomu, aby to uměli s porozuměním, ale aby také si hlavně uvědomili, že matematika není o učení se na paměť. A bohužel velká část žáků z prvního stupně na druhý stupeň jde s tímhle předpokladem, protože byli neúspěšní v tom pochopení, ale byli úspěšní s pamětí. A ono paměť jim bude sloužit ještě třeba v šestém ročníku, ale jakmile začne víc těch pravidel, tak prostě, když si představíte, co všechno takový žák musí uchopit paměti, tak je jasné, že nemůže být úspěšný. To vede i k tomu, k té druhé poznámce, že vlastně ten žák může být úspěšný v řešení té úlohy, ale přitom vlastně neví, co dělá. To znamená, ty vzorce mohou snadno krýt formální poznání žáku. A to moje hlavní doporučení je teda, vyvarujme se předčasné algebraizace řešení. V době, kdy na to ti žáci ještě nejsou kognitivně připraveni, rozhodně ne na prvním stupni. Samozřejmě může se stát, že určité procento žáků to pochopí, je nutná diferenciace. Někteří žáci můžou být připraveni na
uchopení pomocí vzorce a proměnných písmenek dřív než jiní, to je jasné. Takže to, co já tady říkám, není to, že bychom k těm vzorcím neměli směřovat, že by je žáci neměli slyšet, ale neměli by je slyšet moc brzo a měli by vyplynout nějak přirozeně. Pokud ti žáci jsou schopni říct obecně obsah obdélníka, vypočítám tak, že vynásobím délky obou stran, tak je to zcela v pořádku, zcela adekvátní znalost. A pak může přijít žák, který řekne, no a to bych si mohl napsat nějakým písmenkem, třeba strana krát strana, nebo tedy slovem. A někdo další z toho může udělat písmenko š krát v a někdo další z toho může udělat písmenko a krát b. To samozřejmě je možné, ale nejde začít tím, že těm žákům vlastně ta písmenka, ten vzorec, prozradíme, řekneme jim to, oni po tím nic nevědí, protože do budoucna jim tím opravdu neděláme dobrou službu. A problém je v tom, že na druhém stupni, nedej bože, na střední škole, se těm žákům nikdo z hlediska reedukace věnovat nebude. Žákům se dají, zejména tady na střední škole, se dají tabulky, že si je tam, když tak můžou ty vzorečky najít, což je bezvadné, že si je nemusí pamatovat, ale pokud žák nemá tu představu, tak ani ty tabulky jim nepomůžou. No a teď už jsem úplně v závěru. Asi je vám jasné, proč jsem si vybrala tu oblast míry v geometrii. Já jsem chtěla upozornit na věci, které jsou takové trošku skryté. Ve smyslu tom, že žáci mají problémy se vzorci v geometrii, to je všeobecně známé. Ale chtěla jsem upozornit, že ten problém je hlubší. Neznamená to, že by v učebnicích jste nenašli dobré přístupy, jak ty vztahy pro objem a povrch a další míry dělat. To určitě ano, nechtěla jsem, máme tady ukazovat, že to si můžete udělat každý sám, ale chtěla jsem upozornit na ty důležité milníky, které pokud budeme zanedbávat, tak sebelepší učebnice nám v tom nepomůže. A konečně bych uzavřela tím posledním výrokem, vzorce v geometrii jsou dobrý sluha, ale špatný pán, a to je přesně ono. Když jim rozumíme, jsou vzorce naším sluhou, když jim nerozumíme, tak jsou naším pánem a my je nedokážeme použít. Na závěr vám jenom ukážu, z čeho jsem tady čerpala. Ta žlutá kniha a ta zelená kniha, to jsou dva výstupy z našeho výzkumu kritických míst matematiky. Ta žlutá je k dispozici na internetu, takže si ji můžete i stáhnout a obsahuje právě třeba ty výroky učitelů o učení různých témat, není to jenom o míře v geometrii. Ta zelená kniha, ta se bohužel musí kupovat, není k dispozici zdarma. A tam jsme shrnuli výsledky kvalitativního výzkumu z žáky. Zase bylo to nejenom o míře v geometrii, ale týkalo se to dalších témat, kdy jsme dělali s žáky polostrukturované rozhovory a snažili jsme se zjistit, jak uvažují a snažíme se v té knize také dávat nějaká didaktická doporučení. Přímo míře v geometrii je věnována ta černá kniha, ono to je jako kniha, ale je to víceméně elektronická kniha, máte na ní link, můžete se na ní podívat, je zdarma k dispozici. A tam jsou shrnuty tyhle ty věci, o kterých jsem já tady mluvila, respektive tam to, co jsem tady dělala já, bylo shrnutí, ale tam je to mnohem podrobněji, jsou tam i třeba videozáznamy z hodin matematiky, nějaké videozáznamy z rozhovorů s žáky. A je tam také celá řada úloh, které podle mého názoru, podle názoru nás autorů, nejsem tam sama, tak podle našeho názoru jsou vhodné pro rozvoj toho uvažování o míře v geometrii a právě pro ten dynamický pohled na míru a bezvýpočtovou míru. No a konečně jsem tady v prezentaci vycházela z knih tady dvou našich didaktických velikánů, Hejného a Kořeny, jejichž jména určitě znáte. Určitě se budete ptát na to, jestli dostanete tu prezentaci, tak určitě ano. Technická podpora vám to tady za chvíli zprovozní, aby si to mohli stáhnout. A mezi tím, protože ještě máme čas a nemusíme úplně taky přesně končit, bych vás poprosila, protože jsem se vlastně nedívala vůbec do toho chatu, tam byly nějaké technické problémy. Takže to tím já se samozřejmě zabývat nemůžu, ale pokud byste měli nějaký dotaz na mě, nebo byste měli nějakou zkušenost, kterou byste teď chtěli tady sdílet, tak určitě ráda to
buď uslyším, pokud to zvládnete pomocí toho mikrofonu, to se můžete přihlásit a já vám můžu dát slovo, můžete promluvit, anebo můžete napsat do chatu, což vidí samozřejmě všichni, a pokud to bude dotaz na mě, tak já vám ráda odpovím. Tak já děkuji, že děkujete, jsem ráda, že tam je někdo na té druhé straně a že mě poslouchá. Kolegyně upozorňuje, že na speciální škole geometrie je velký problém, tyto žáci nemají abstraktní myšlení. Já zcela souhlasím. My si musíme uvědomit, že my ne všechny žáky naučíme všechno. I když budeme učit sebe lépe, tak se nám to nepodaří. Ale ta práce učitele je obtížná právě v tom, že se o to budeme snažit. A že si budeme uvědomovat, že když ten žák to abstraktní myšlení nemá, tak co ho teda vlastně chceme naučit. Jo? Jestli není teda opravdu vhodnější, aby uměl vypočítat konkrétní obsah obdélníku a těch základních útvarů bez znalosti toho vzorce, anebo jestli mu tedy tu paměť zahltíme ještě nějakými vzorci. Velmi důležitá poznámka, ano, kolegyně píše, že velmi často řeknou rodiče vzorec. To je velký nešvar. To je opravdu neštěstí, s tím já jsem také bojovala. No, nezbývá, než žáky vést k tomu, že vám ho musí potom vysvětlit. Někdo se hlásí, tak já to zkusím. Kolegyně Matýsková, já vám zkusím dát slovo a zkuste, jestli to půjde. A? Dobrý den. Paráda, tak vidíme účastníka. Já jenom děkuji teda za prezentaci, bylo to fakt zajímavé. Já jenom pár takových poznatků, jak tady jedna kolegyňka psala, já jsem trošku na to reagovala, že se hodně často stává jakoby problém komunikace mezi prvním a druhým stupněm. Já teda učím na základní škole. My se, i když se snažíme teda komunikovat právě i s těma prvostupňovýma paní učitelkama, protože já sama učím na druhém stupni, tak mnohdy je trošku i problém, že oni sami to neumí tolik pojmou. Mně přijde, že prostě oni, pokud jsou, nebo pokud učí na tom prvním stupni, mají takovou velkou škálu těch předmětů, takže mnohdy třeba za náma přijdou konkrétně i o radu, ale opravdu já bych spíš viděla i problém v tom prostoru, že prostě není takový prostor třeba těm dětem to ukázat na nějakých, já nevím, obrázcích, nebo mít tu možnost, aby si prostě rozstříhali nějaký čtverec na nějaké další útvary a tak dále. Problém já teda vidím hodně v té časové dotaci. To je za mě takový dost velký problém teda, no. A potom je i problém to, že oni třeba se naučí, já nevím, ten čtverec obdélník, pak ho nepoužívají půl roku a pak najednou se k němu vrátí a už prostě ho neznají, jako není tam taková ta postupná, takový ten postupný vývoj toho, jo, že by prostě se něco naučili, za chvilku se k tomu vrátí, ale prostě vždycky je to tak jako dost omezeno a osekáno to učivo vždycky na ten daný, na to dané téma. Děkuju. Dobře. Děkuji za tu poznámku. Určitě, já si myslím ale, že by prvostupňovým učitelům třeba hodně ulevilo, kdyby právě třeba ty druhostupňoví řekli, helejte, nemusíte s nima dělat ty vzorce, jo? Protože často ty učitelé prvního stupně to nedělají proto, že by chtěli dětem, ne často, vždycky to tak nedělají, že by chtěli uškodit, že jo? Oni mají pocit, že jako jim dají něco navíc a že je to lépe připraví pro ten druhý stupeň. A když my jim řekneme ne, podívejte se, je to zbytečné, potom to uděláme my rychleji, až na to budou lépe připraveni. Dělejte s nimi právě ty manipulativní techniky, kdy i RVP pro základní vzdělávání tohle po nich chce, jo? Nechce vzorec, ale chce, aby dělali se s manipulativní techniky. A všechny tyhle manipulace se nám u té míry v geometrii rozhodně potom sejdou na tom druhém stupni. Že budou chybět, tak je prostě bude muset suplovat na druhém stupni. A i tak, i když je na tom prvním stupni budou dělat, se domnívám, že v nějaké omezené míře je musíme dělat i my. Prostě musíme si říct, co je pro nás důležité, aby děti chápali. Jo? A samozřejmě tyhle ty všechny věci, nedostatek času, to je jasné, jo? Tím já si právě myslím, že nechci říct, pardon, že vůbec není jakoby zvykem ty pomůcky tolik jakoby používat. A potom, když ty děti přijdou domů, tak řeknou, my jsme nic nedělali, my jsme si jenom stříhali, jo? Nebo my jsme si jenom něco. A potom prostě ti rodiče nabídou dojem, že vy vlastně neodučíte to, že prostě jim neřeknete ten vzorec, nenakreslíte si ten obrázek a vlastně, že jste tam nic nedělali a oni už nevidí vlastně
ten důsledek toho, že vlastně vy jim pomůžete v tom, aby to učivo pochopili lépe, protože jako to je taková ta ještě stará, jako takový ten starý koncept toho, že prostě ano, učím se nové učivo, mám tam vzorec, mám tam ten obrázek, který si teda vybarvím a tím to hasne, jo, takže to je taky docela problematické potom tady tyto diskuze, no. Ano, ano. No samozřejmě, tohle to je velká diskuse. O tom bychom se mohli bavit strašně dlouho, protože rodiče mají nějaké představy, jak by to mělo být a bohužel se snaží ty děti v tomhletom způsobu ovlivňovat. Ale tady zase není jiný důvod, není jiná možnost, než že učitel musí vysvětlovat těm rodičům. Jo. Bohužel to jinak nejde. Vím, že to, jako, to vidím trošku naivně v tomhletom, ale prostě musí se to dělat. A ty děti se musí vést k tomu, že když s tím vzorcem přijdou, já můžu dát konkrétní případ, že mi se to stalo u trojčlenky. Já jsem učila přímo a nepřímo uměrnost a neřekla jsem jim trojčlenku, chtěla jsem to nechat až úplně nakonec, až budeme počítat bez ní. A nějaká žákyně s tím přišla, protože rodiče samozřejmě se to dozvěděli, že děláme tohle, tak hned trojčlenku. A ona s tím přišla a že teda je na to ten vzoreček a že by ho ráda používala, a jestli ho může používat. A já jsem říkala, no to samozřejmě ho používají, když tomu rozumíš. Jenže ono se ukázalo, že rodiče jeho naučili ani ne tak jako rovnost poměrů a ty šipečky, ale prostě v takovým tom případu rovnou x rovná a teď něco vynásobíte s tímhle, já sama to takhle neumím udělat jako rychle. Jo? A ona se vždycky přihlásila a říkala, a mám tohle tímhle vynásobit nebo vydělit? A já jsem říkala, no víš co, to já nevím, tak buď to uděláš jako my, a nebo to musíš porozumět. A ono od toho velice rychle ustoupilo. A ty děti, které jich chtěly následovat také, že tomu prostě nerozuměli, neuměli to řešit. Takže když přijdou ty děti se vzorcem od rodičů, tak by řekla bezvadný, pojď to všem vysvětlit, nebo nevím, jestli bych ho takhle teda vyvolala, abych ho tím nějak nezahltila, ale prostě chtěla bych po nich, aby to vysvětlili. Jo? A on by mě zajímalo, jestli ty rodiče by to byli schopni potom vysvětlit. Tak píšete tady. No, tak to zase jsou na další věci, co všechno máme dávat do RVP. Já vám na tohle nedokážu odpovědět, prostě míra v geometrii je užitečná a lichoběžník jsem párkrát použila i mimo svoji výuku. No, ano, já souhlasím tady, kolegyně Málková upozorňuje na to, že někdy ty školy sami si přehlcují ŠVP a je to pravda. Ten obsah je na to krásně vidět, jo? Protože kolikrát, když se zeptám, tak učitelé nevědí, že tam ten vzorec dělat nemusí. Že vlastně v tom RVP je pouze obsah ve čtvercové síti. A to prostě bohatě stačí. Dělejme obsah ve čtvercové síti, manipulujme s těmi dětmi, teda ve smyslu, jako aby oni manipulovali, ne my s nimi. Dělejme tyhle ty věci, které jsou potom užitečné. Tam kolegyně děkuju, že tam přímo dala odkaz na RVP, co nám říká. Ještě ke kolegyni Holubcové, objem válce já jsem také rozhodně používala a objem a obsah lichoběžníku, jak jsem říkala, jsem také počítala. Tam je problém v tom, že my nemůžeme si úplně říct, jako, že něco je nenaučíme, jo? Ale když děti mají dobré pochopení toho obsahu, tak jestli potom budou vědět, že obsah lichoběžníku se dělá takhle a pak jim dáme nějaký vzorec, já nevím, třeba pro komolí kůžel nebo tak, to už je tolik nezahltí. Jo? To není takový problém. Zahlcuje to v okamžiku, kdy oni tomu nerozumí. Takže já už naposledy se loučím a jo, někdo se ještě ptá, ne, kritická místa na střední škole zatím, matematice na střední škole, já o tom nevím. Ale samozřejmě existuje spousta článků o tom, co dělá žákům problémy na střední škole, ale že by to někde bylo zpracováno uceleně, že bych vás na to mohla odkázat, to není. Tak já myslím, že teď už to opravdu můžeme, takže mějte se pěkně, užijte si, co půjde a někdy se uvidíme.